Teď stojíme na místě, kde kousíček pod náma je krajské město Jihlava s 50 tisíci obyvateli. Díváme se do průmyslové zóny, kde by hypoteticky mohla stát spalovna odpadů, kterou kraj Vysočina plánuje, o které se dlouho mluví a která hýbe v současné době jihlavskou veřejností. Ta spalovna není tak růžová, jaký politici mnohdy líčí. Dokonce se nám stala kuriozní věc, když se mluvilo o spalovně na Vysočině, že významný politik ze Žďáru nad Sázavou řekl, že spalovna je čistička vzduchu, takže to, takhle to určitě není. Ta spalovna má spoustu negativ. Je to zkrátka další zdroj znečištění. Když se ve spalovně spálí 100 000 tun odpadu, tak přibližně 30 000 tun z ní zase vychází ve formě strusky a popele a popílku. Za největší rozdíl mezi homo sapiens a ostatními živočišnými druhy já považuji to, že když se narodíme, tak okamžitě začneme produkovat odpad, se kterým si příroda neví rady. Takže v hlavě v případě mých tří dětí, jejich život začal tím, že dřív než k vítání občánků jsme dostali složenku na odpady. O spalovně se vedou dlouhé diskuze od roku 2006. Vlastně jako zastupitel jsem se právě setkal nejdříve s tím lobováním za takzvané kotle na biomasu, tak nám byla nejdřív spalovna představována a posléze už se všemi těmi prvky v územním plánu a ve veřejném projednávání s občany a podobně. Tak odpadovou otázku jsem sledoval dlouhodobě, vlastně v souvislosti s krajským zastupitelstvem. Věděl jsem, že odpad se řeší různě, že jsou tady nějaký tři spalovny Liberec, Praha, Brno a nikdy mě nenapadlo, že i pro venkovský region, jako je Vysočina, by byl vůbec nějaký takový záměr vhodný. Dělali se vlastně různé kulaté stoly v rámci programu Živé město, což je vlastně jak krajský rámec, tak městský. A u těch kulatých stolů samozřejmě tam ta spalovna nebyla nějak preferovaná, dokonce ji lidi vnímali jako problém. Bylo to navíc potvrzeno i anketou. Tam si pamatuju na výsledek, že 7 lidí z 10 tu spalovnu v Jihlavě odmítlo, ale reprezentace politická se k tomu stavila, jako kdyby nic takového neproběhlo. Dali jsme dohromady iniciativu jihlavského referenda, kde jsme chtěli, aby jihlaváci dostali příležitost právě o tomhle velkém projektu, o projektu spalovny odpadů, sami rozhodnout. Potřebovali jsme nazbírat zhruba 4200 podpisů, zahájili jsme to v roce 2013 v listopadu a o prázdninách 2014 jsme ty podpisy předávali. Splnilo to i účel nejenom ten nazbírat podpisy, ale že to byla velká osvětová akce, že spousta lidí vlastně se dozvídalo, že existuje nějaký odpad. Oni to věděli, ale moc ho neřešili, tak teď se spíš dověděli, že budou s tím odpadem muset něco dělat, že to ovlivní, kolik za něj budou platit, že to město taky může mít různý způsob, jak se k tomu postavit, mít různé systémy, jak s odpadem nakládat. Takže jsme celkem rychle měli nazbíráno dostatek podpisů k tomu, aby to referendum mohlo být vyhlášeno, ale tvrdě jsme narazili na místní politickou reprezentaci, kde už dlouho se v zásadě střídají ve vedení staré gardy. A tam prostě nám bylo jednoznačně řečeno a dalšími kroky naznačeno, že referendum teda v Jihlavě nepřipadá v úvahu. No tak reakce přímo od politiků je skoro žádná. A od začátku nám dali navědět, že to považují za drze a že vůbec víceméně nám nechtějí dát to právo to podat, že ty otázky jsou špatný sformulovaný a že vůbec nejsou aktuální a že nikdo neplánuje spalovnu, což samozřejmě je naprosto lež, protože ty přípravní rozhovory o akciové společnosti byly. Je mi z toho velmi smutno, protože to bylo od začátku velmi nefér. No, tak byly tam věci, které nám podsouvali, že za A máme finanční zájmy o tom, což bylo naprosto směšný. Motivační prostě prvek byl, že jsme chtěli více zapojit veřejnost, že už jsme byli unavení z toho, že o nás bez nás a to,
si myslím, že v moderní společnosti tak nemá být. Několikrát nám vůbec zastupitelé a místní politici odmítli návrh na vypsání referenda přijmout a v současné době vlastně už to jsou 2 roky, co jsme s tou iniciativou začali a co jsme měli dostatek podpisů. Ještě stále není úplně 100% vyhráno, ačkoliv soud 3x potvrdil legitimitu referenda, dokonce nejvyšší správní soud zamítl několikrát odvolání města Jihlavy proti vyhlášení referenda, tak jihlavští politici se nechcou dát jen tak lacino a vymýšlejí, že podají ústavní stížnost a že to poženou, až kam to půjde. Smutný je to, že radnice nechápe, že vlastně i to referendum je příležitost pro ně, aby si vlastně vyzkoušeli nový prvek, který je zakotven v ústavě referendum, aby vtáhli skutečně ty občany do rozhodovacího procesu. Jde o to, aby vůbec město se zajímalo o to, co občany chtějí. Aby celá ta aktivita dostala smysl, ta spousta práce, co jsme odvedli my i další lidi, kteří se na tom podíleli, tak je potřeba, aby to referendum bylo platný. A aby bylo platný, tak musí přijít dostatečný počet lidí. Když všichni zůstaneme jaksi s rukama v klíně, tak si ty na tom magistrátě udělají z odpady, co chtějí.